Služby města Jihlavy zahájí provoz tržnice na Masarykově náměstí tento pátek, to znamená 1. dubna. Co se týká prodejních míst, tak na tržnici bude k dispozici pro trhovce 12 pultů. Denní pronájem by měl být 200 Kč na den. Jinak v těchto jarních měsících se zde zejména prodávají stazenice, saláty, papriky, okurky, prostě to, co přivítají zejména majitelé skleníků. Tradice na Masarykově náměstí je taková, že v podstatě ta tržnice se v posledních letech stěhuje. V podstatě, když skončila svoji dlouhodobou činnost v Benešově ulici, tak byla přestěhovaná za Snahou a teď je v uvozovkách dočasně na Masarykově náměstí. Uvidíme, zda někdy bude celkový koncept vůbec, jak by měl vypadat náměstí do budoucna a tam by měla být právě zabudovaná i nová tržnice. Ale my říkáme, že v tuhle chvíli je to svým způsobem dostačující, tam je důležitý, že ta tržnice se přestěhovala do centra města, takže ti občané, kterých projde spousta přes to náměstí, mají možnost zakoupit nejenom ty sazenice, ale pak zejména v letních měsících ty hospodářské přebytky. My to doplňujeme potom jarmarky a trhy, které ale nejsou jaksi součástí, samozřejmě, ale v tu chvíli, kdy funguje i tržnice, probíhá tam trh, tak je to jakoby spojeno dohromady, ale my se snažíme zejména těmi jarmarky a trhy, jak si nabídnout zase určité netradiční zboží, které návštěvníci nemají šanci koupit běžně v obchodech. A další věc, o kterou se snažíme, je to, jak si dělat souběžně s určitými akcemi, které se pořádají v Jihlavě. A musíme se pochlubit, že letos se nám podařilo skloubit datum s Havířským průvodem, kdy souběžně s tím bude trh řemeslné výroby a tam předpokládáme velkou účast, protože ti řemeslníci tím, že jsou v dobových kostýmech, ukazují ty řemesla a kolikrát mají i dobové stánky, tak to určitě pro návštěvníky je přední zážitek.